Tak ahoj, máme tady dneska další díl po včerejších direktech. Jedeme dneska hák. Všichni si myslí, že hák je jednoduchý úder, není to taková legrace. Hák je opravdu velmi náročný na tu rotaci toho těla, na to zkrácení vzdálenosti, upravení pohybu, protože přece jenom direkt je dlouhý úder, hák je krátký úder. Než ještě si projdeme veškerou techniku, musíme si říci, jak by měl dopadat úder hák. Pokud je to opravdu čistá technika hák, která se málo vypovede, ale je potřeba si o ní říci, hák by měl dopadat na bradu v tomhle směru těma dvěma kloubama. Tady by měly být sevřený klouby, tady by měl být úhel 90 stupňů. Takže hák mi posouvá vlastně celým těžištěm úhel 90 stupňů. Vrátíme se k tomu, začneme předním hákem, musíme si vysvětlit, že zase úder nám vychází z nohy. To znamená, propneme rameno dopředu, jsme tady schovaný, hlavu otáhneme pouze 10 cm. Netáháme ruku dozadu, netáháme dopředu. Hlava 10 cm a rotací těla nám to půjde. Musíme si uvědomit, že hák by měl dopadnout na čelist. Když je úsek schovaný, potřebujeme, aby ta úderová ruka mi otevřela tu hlavu od toho ramene. To znamená, my se snažíme ten hák dávat ze zhora dolů. Zase je dobrý i při tom úderu toho háku schovat sám svůj hlavu za tu ruku, aby nás úder nesestřel. Pojďte úplně přímo proti mě, abyste to viděli, když stojím rovně. Takže moje tělo je stále ve stejném pohybu. Nabiju, bouchnu. Ano, znova nabiju, bouchnu. Úder mi přichází před obličeje. Stále jsme schovaní za ramenem stejně jako úderku. Strašně důležité je, aby v tomhle úderu se mi skřípnuly ty svaly a aby to pracovalo. Vytočím, bouchnu. Proto ta noha by už potom dodá poslední razanci. Tohle je opravdu čistá technika háku. Já to řeknu popravdě, málo kdy uvidíte dnes to jako čistou techniku. Při háku neklesá těžiště nahoru dolů, při háku nevykláníme těžiště do boku, prostě stále jsme na středu. Důležitá věc je, jezdí se takzvané capáky, to znamená je takový protažený hák, který vlastně je na delší vzdálenost a je to mezi tím, aby jsme dokázali zkrátit vzdálenost. To samé zepředu můžeme použít nízký hák, je to na spodky žeber, vlastně, kdy se snažíme trefit ty poslední dvě uvolněné žebra, které nejsou přidělané k hrudnímu koši, takže do nich se my snažíme trefit, akorát v tu chvíli hák nedopadá takhle, ale dopadá takhle těma dvěma kloubama pod ty poslední dvě žebra. Další věc, která je, když jsme v tom boxerském postavení, můžeme si na to zkrátit vzdálenost. Jo? Přijdeme a vrátíme. V daný okamžik můžeme přenést váhu na přední nohu, aby jsme dosáhli dále. To je strašně důležité, aby i ten hák jsme využili v plném rozsahu toho pohybu celého těla. Takže ještě jednou opakuju, základní technika je 90 stupňů úhel háku, ale vůbec častější je ten capák nebo ten spodní úder. Hák je velmi účinná, nebezpečná zbraň. Jak jsem říkal, háky většinou útočíme na tu bradu nebo na tu spojnici čelisti, kde máme zaručený, že opravdu to bude knockoutová technika. Dneska projedeme opravdu jenom ten přední hák, zítra máme zadní hák a dáme tu kombinaci. Jenom ještě vřele všem doporučuju, když si k tomu stoupnou, hlava se nesmí odchýlit z osy, hlava furt je rovně. Jo, takže jsme rovně. Nepracujeme v kolenou nahoru dolů. Důležitá informace, vytočíme nohu a tím, jak my nejdřív skřípneme na jednu stranu a na druhou, tak dostáváme kinetickou sílu vlastního těla, která nám zvýší daleko větší razanci a průraznost z těch úderů. Jinak opakuju znova, spousta lidí dělá chybu, že třeba hák jenom bouchne rukou,
čistý hák, nabijeme, bouchneme. Samozřejmě, když se to potom kombinuje, je to ideálnější. Což je jedna z nejúčinnějších technik, nebo jedna z nejvíc používaných technik, dáme přední direkt, našlápneme přední hák. To znamená, direkt našlápneme přední hák. Zkrátíme tím vzdálenost, direktem prorazíme dvojitý kryt, o kterém si budeme taky v brzké době povídat, protože budeme projíždět všechno a tím hákem se snažíme knockoutovat soupeře. Kdo se naučí pracovat dobře svojí přední rukou, má daleko větší výhodu, má větší pravděpodobnost, že prostě to tělo bude to soupeře knockoutovaný. Takže ještě jednou, naposled si protáhneme. Nabijeme tím, že bok pošleme dopředu, vytočíme rameno, jsme tady schovaný za tou rukou. Teď otáhneme ruku o 10 cm, nejde dolů, nejde nahoru, nejde kilometr od nás, pouze 10 cm. A tou rotací nám ta ruka vlastně získá tu kinetickou energii. Takže to je pro dnešek všechno, mějte se krásně, jinak budu rád, když to budete sdílet, když budete konzultovat, klidně mi napište vaše názory, klidně mi zavolejte. Ahoj.